Kdo z vás by rád nešel do cirkusu? Teď si ale představte, že by se z vás diváků stali účinkující. Děti ze základní školy v Jílovém u Prahy to zažili na vlastní kůži. Zapojili se do projektu Cirkus Happy Kids. Za necelý týden nazkoušeli 2hodinové představení. Unikátní projekt vystupující po celé republice i v zahraničí chce tímto způsobem především motivovat děti k pohybu. Celý cirkus má ovšem ještě mnohem hlubší význam. Ahoj Mandy, co pak ti je? Medvěd a holčička Mandy se vydali na putování po světě a vzali sebou na cestu i diváky. Nejtěžší asi spíš bylo otevírat pusu podle toho, co tam vlastně je nahraný, podle toho, aby to trochu vypadalo. Se třeba v Irsku, Egyptě, divoké Brazílii i mnoha dalších zemích. Projekt je určen pro první i pro druhé stupně školy a je to o spolupráci těch žáků mezi sebou prostě a takový heslo jeden za všechny, všichni za jednoho. Za necelý týden se z dětí stali klauni, fakíři, akrobaté nebo polikači ohně. Líbilo se mi to, že se na nás rodiče podívali, že uviděli, že něco taky umíme a že jsme se ještě vyblbli. Tento projekt vzniknul nápadem asi před 6 lety, kdy prostě jsme se rozhodli, nebo respektive jsme se radili, že jsme zjistili, že děti nejenom v Čechách, ale i v Evropě v dnešní době počítačů a takových mají strašně málo pohybu. Není to tak, jak to bývalo dřív, prostě se přišlo ze školy, šlo se hrát fotbal a prostě blbnout, tak jsme se rozhodli, že bychom mohli udělat takovýto projekt, kde prostě zaujmeme ty děti k tomu pohybu a že je budeme učit nějaký lehčí cirkusový umění. A tak jsme posledních 5 let působili v Německu, kde se to velice osvědčilo. A jelikož jsme Češi, tak jsme se rozhodli, že to zkusíme i v Čechách. A musím říct, že zatím se nám to velice rozjíždí, děti to strašně baví. A děti učíme opravdu takový jednodušší, ne moc těžký cvičení z oboru akrobatů, z oboru vysuté hrazdy, balanc na laně. Samozřejmě my jako trenéři jsme vždycky u nich a hlídáme je, aby se něco nestalo, takže nikdo nedělá nic bez dozoru, nebo že by sám na vlastní pěst něco dělal. A tímto způsobem učíme ty děti prostě hlavně komunikaci, spolupráci, že prostě je závislý jeden na druhém. Když já třeba jsem trenér akrobatů a postavím nějakou pyramidu, kde je 12 lidí, tak vysvětluji těm dětem, že když mě jeden z těch lidí vypadne, nebo z těch dětí vypadne, tak ta pyramida se prostě zhroutí. Neuděláme ji, nepostavíme ji a tímhletím způsobem prostě je učíme, že zodpovídá jeden za druhého, prostě takový to motto mušketýrů, jeden za všechny, všichni za jednoho. Museli jsme zvládnout porozumět si a když někdo třeba něco nezvládnul, tak zakrýt to něčím jiným a jelikož jsme klauni, tak to vyšlo. Na představení se podílelo přes 140 holek a kluků. Pomáhali učitelé, vychovatelky a rodiče fandili. Výsledek všechny překvapil a nadchl. Já jsem pozorovala jejich tváře a nevěřila jsem vlastním očím. Ty děti najednou byly sebevědomé, naplněné, zodpovědné a šťastné. Pro účinkující to byla výborná zkušenost. Dalo mi to takový pocit, že už umím vystupovat, že už se nebudu stydět. Projekt Cirkus Happy Kids funguje v Německu už 5 let. Letos poprvé se do něj mohou zapojit i děti z České republiky. Pro Zprávičky Sabina Janovicová.